Kristýno, potkáváme se na party Inoji v rámci filmového festivalu. Jak dlouho už ve Varech jste? Já jsem ve Varech od včera, takže 2 dny vlastně. A pracovně nebo za zábavou? Pracovně. Pracovně a jako ráda bych řekla, že i za zábavou šla bych se podívat i na nějaký film, ale nějak to nestíhám časově, takže pracovně. A setkáváme se na večírku, tak co vůbec vy a večírky? No tak to je taková věc, která k našemu povolání tak nějak patří. Užíváte si je? Jak kdy, ale celkem jo, já jsem tak jako introvertně společenská, ale ráda se tak jako bavím s lidma. Vy jste se nedávno objevila v seriálu Sex O'Clock, jak vzpomínáte na natáčení? Fantasticky, zrovna jsem to teďka zmiňovala, protože jsem ten seriál viděla a moc se mi líbí. Jsou tam skvělý výkony mladých, no už to musím říct, no prostě mladých, no. A to nevadí, to je v pořádku, naopak, tak to má být, samozřejmě nastupující generace, výborná, fakt skvělá, skvělý talenti. A myslím si, že režijně, střihově, scénaristicky je to naprosto výborný a je to něco přelomového a hlavně hrozně mám jako dobrý reference od těch mladých, který na to koukají, že to jako opravdu baví a že jsou rádi, že konečně něco takového vzniklo a že se mají na co dívat v české jako scéně. Ono to právě hodně sklízelo úspěch. Myslíte, že se dočkáme pokračování? Já věřím, že jo. A doufám. Vy jste někdy v dubnu zmiňovala finanční problémy ohledně vašeho podnikání. Jak je na tom ta situace nyní? No tak jako to mají všichni podnikatelé v České republice, nic moc, teda popravdě řečeno. A já nejsem žádná obrovská firma, ale naštěstí se nám podařilo založit zapsan spolek, tak snad to bude teďka trošičku lepší. A jak to jde vůbec kloubit dohromady, podnikání, herectví, děti? Tak je pravda, že za ten poslední rok té herecké práce nebylo zas až tolik, ale myslím i jako divadelně a tak, a což vlastně jako neříkám to v negativním slova smyslu, naopak to byl dobrý čas jako třeba na rodinu a právě na to podnikání, který jsem nějakým způsobem jako vytvářela a startovala a učila se, jak vlastně v tom bruslit a pohybovat se. No a takže máme první rok za sebou a teď doufám, že jako že už vím kudy. A co zbytek léta? Bude tam prostor i na nějakou dovolenou? No to ten je vyhrazený už od ledna, ten prostor na dovolenou. Tam už prostě nic nesmí přijít. Jo, je tam.